Krásný dobrý den, milí šachoví přátelé. Já vás tímto srdečně vítám u čtvrtého dílu našeho desetidělného seriálu věnovaného roli jednotlivých figur na šachovnici ve všech třech fázích šachové partie. Ještě než se pustíme do povídání o dnešní figurce, kterou bude jezdec, rád bych tímto poděkoval za finanční podporu nejen tohoto dílu, ale celého seriálu hlavnímu městu Slovenska Bratislavě. Jak už jsem zmínil, figurkou dnešního povídání bude jezdec. Jezdec je figura, která je velmi oblíbená, a to ze dvou důvodů. Prvním je, že jezdec má oproti všem ostatním figurkám velmi specifický pohyb. Jezdec skáče takzvaně do L, což už samo o sobě je poměrně atypické, a především, a to je samozřejmě hlavní výhoda jezdce, což si musíme neustále uvědomovat, a platí to pochopitelně pro celou šachovou partii, to znamená pro všechny tři fáze. Jezdec jako jediná figura na šachovnici umí přeskakovat figurky, a to jak moje, tak soupeřovi. To znamená, že jezdce zajímá opravdu pouze to políčko, ze kterého skáče, a to políčko, na které skáče. Nic mezi tím. Samozřejmě to ale zároveň znamená, že jezdec nekryje pole, která jsou v cestě toho jeho L, ale vždycky právě pouze pole, na které ten jezdec může doskočit. Druhou velmi oblíbenou věcí u jezdce jsou vidličky, což je záležitost, o které si více povíme v následujícím dílu tohoto seriálu. Nyní se pojďme zaměřit na roli jezdce v jednotlivých fázích šachové partie. Začneme samozřejmě zahájením. V zahájení hraje jezdec velmi důležitou roli. Konec konců právě jezdec je figurka, která se společně s pěšci vyvíjí jako úplně první. Dokonce právě díky tomu svému specifickému pohybu a díky tomu, že dokáže přeskakovat figurky, tak na úplném začátku šachové partie, kromě pěšců, je jezdec jediná figura, která se může vyvinout, aniž by hráč musel zahrát pěšcem. Protože abychom vyvinuli střelce, věžky, respektive dámu a vlastně i krále, tak musíme vjet nějakým pěšákem dopředu. Jezdec jako jediná figurka nic takového nepotřebuje a velmi typické a časté je, že bílý zahajuje šachovou partii třeba právě tahem jezdec F3. Jezdec má v zahájení šachové partie často celkem jednoduchou roli a to, že útočí na centrum šachovnice, to znamená tady ta čtyři políčka, E4, D4, E5 a D5. Právě proto platí, že nejtypičtějším vývinem jezdců jsou právě ta pole nejblíže centru, to znamená pro bílého královského jezdce je to pole F3, pro bílého dámského jezdce pole C3, pro černého královského jezdce políčko F6 a samozřejmě pro černého dámského jezdce je to políčko C6. Existuje pochopitelně mnoho výjimek, kdy jezdci jdou jinam než na tato pole, ale obecně se skutečně nedá říci, že vývin jezdců právě na tady ta čtyři políčka je nejtypičtější a pro jezdce nejpřirozenější. Už v zahájení šachové partie jezdec navíc často chodí přes polovinu šachovnice, což se jinak v zahájení až tak moc neděje. Je to vlastně takový trošku průzkumník právě společně s pěšáky. Zase vlastně se to opírá o tu jeho velkou výhodu a to, že dokáže přeskakovat figurky a to jak moje, tak i soupeřovi. Co se týče střední hry, i tam jezdec hraje pochopitelně velmi důležitou roli. Jsou dokonce hráči, kteří, jak se říká, na jezdce nedají dopustit a jsou vždycky velmi neradi, když jim soupeř oba jezdce vymění a musí hrát tím pádem zbytek partie bez jezdců, protože ti jezdci skutečně pak mohou na té šachovnici určitým způsobem chybět. Tak jak jsme říkali ty výhody jezdce, tak si ale samozřejmě musíme uvědomit jezdcovu nevýhodu. To je pochopitelně to, že jezdec patří do skupinky takzvaných krátkonohých figurek. To znamená, že jeho pohyb po šachovnici je poměrně pomalý a z jednoho kraje na druhý kraj, respektive z jednoho rohu do druhého rohu,
se dostává poměrně pomalu. Potřebuje k tomu několik tahů, na rozdíl od těch dalekonohých figur, kterými jsou samozřejmě dáma, věž a střelec. Ve střední hře tím pádem jezdci vyhovují pozice, které nejsou až tolik otevřené, které jsou spíše zavřené. A o co bychom se měli především snažit ve střední hře, je najít pro jezdce takzvané opěrné body. Tady právě vidíme typickou situaci, kde bílý jezdec má nádherný opěrný bod na D5. Opěrný bod rovná se takové políčko, kde můžeme stát jezdcem a takové pole už nemůže být napadeno žádným soupeřovým pěšcem, protože jak vidíme, C pěšce už černý ani nemá a E pěšec už vyjel na E5 a pochopitelně se nemůže vracet dozadu. Navíc ani černý černopolný střelec zde nemá šanci napadnout nebo nějak ohrozit toho jezdce na D5 a o takovémto jezdci se říká, že to je v podstatě taková nesmrtelná figurka na šachovnici, protože jediný způsob, jak se ho zbavit, je sebrat ho věží, to znamená obětovat kvalitu, ale většinou ani to není dobré. V takovéto pozici tím pádem bílý stojí opravdu jasně lépe z toho důvodu, že ten jezdec na D5 je skutečně daleko lepší figurka než ten černý střelec na F8, který je velmi pasivní a nemá vůbec žádnou aktivitu. Pokud se nám dokonce podaří oba naše jezdce postavit na takovéto opěrné body, pak je to skutečně veliká paráda a o to bychom se měli v té střední hře samozřejmě snažit. Další důležitá role jezdce ve střední hře je obrana, protože jezdec je figurka, která dovede být velice užitečná a šikovná v útoku, zejména na soupeřova krále, tak ale je to i velmi důležitá a silná obranná figura. Často platí poučka, že jakmile schováme krále do bezpečí rošádou, tak to samo o sobě nestačí. To rošádové postavení krále by mělo v ideálním případě být kryté pěšci, kteří nejsou nijak vytažení, to znamená, jsou přímo před králem, a alespoň jednou obranou figurkou. Touto obranou figurkou je nejčastěji právě ten jezdec na F3. A v takovém okamžiku se dá říct, že ten král je skutečně dobře chráněn. Tady vidíme, že bílý má dokonce jezdce na G3, takže ten bílý král je opravdu skvěle chráněný. Naopak, černý král vidíme, že sice má před sebou pěšáky správně, to znamená bez jakéhokoliv oslabení, ale že právě u černého krále chybí obranná figurka. Oba jezdci jsou teď na druhé straně šachovnice, což je právě špatně. A tady bílý to může krásně využít tak, že ty svoje jezdce vlastně velmi rychle převede z té obranné pozice do útočné. A bílý tady může uskutečnit velmi typickou útočnou zbraň při útoku na krále, které se říká oběť střelce na H7. Bílý obětuje střelce za jediného pěšce, ale velmi výrazně tím oslabí soupeřova krále a teď může krásně vyskočit koníkem dopředu na G5. Tady má černý poslední šanci zbavit se toho útoku, a to tak, že obětuje dámu za jezdce, bude pak mít dvě figury za dámu, ale to je materiálně pro černého málo. Pokud totiž černý král se vrátí na G8, pak po dáma H5 hrozí bílý matem na H7 a černý v podstatě nemá jak pokrýt ten mat. Znovu vlastně musí odevzdat dámu na G5, aby se vyhnul matu. Vůbec nepomáhá věž E8, protože bílý nejprve vezme na F7 a tady takovýmto celkem jednoduchým manévrem toho krále postupně zmatuje. Tolik k roli jezdce ve střední hře a teď samozřejmě ještě musíme si povědět o roli jezdce v koncovce, to znamená v poslední fázi šachové partie. V koncovce se jezdec často může stát poněkud nešikovnou figurkou. Rozhodně tím nechci říct, že by jezdec byl v koncovce slabý, ale musíme mít na paměti právě to, že jezdec je ta figurka krátkonohá. To znamená, dělá mu v koncovce problém rychle se přemisťovat z jedné části šachovnice na druhou. A tady vidíme situaci, kde zároveň se krásně ukazuje, že jezdec může být dost nešikovná figurka
vlastně i v obraně. Bílí v této pozici, která vypadá jako jasná remíza, černému by stačilo odevzdat jezdce za bílého pěšce a samotný jezdec zvítězit nemůže, ten neumí dát mat. Dokonce ani dva jezdci proti samotnému králi nedokáží dát mat, což je velice zajímavé. Také to vlastně něco hovoří o určité nešikovnosti jezdce v koncovce. A tady právě bílý vítězí krásným tahem jezdec G7. Kdy po jezdec bere G7, H6, ten černý jezdec stojí natolik nešťastně, že nemá vůbec žádnou šanci zabránit tomu bílému pěšci v proměně v dámu. Což je opravdu zvláštní, ale je to tak. Po král F7, H7 navíc ještě ten jezdec blokuje vlastního krále, který se tím pádem nemůže přiblížit tomu bílému pěšci a bílý staví dámu a vítězí. Další důležitá věc pro koncovku je, že jezdec se nesmí dostat na kraj šachovnice. A to samozřejmě platí pro všechny tři fáze partie, já jsem si to záměrně nechal až do koncovky, kde to je často nejvíce vidět, ale pochopitelně platí, že až na určité výjimky jezdec nejlépe stojí samozřejmě v centru šachovnice, kde má nejvíce možností. Naopak na kraji šachovnice nebo dokonce v rohu šachovnice stojí podstatně hůř, protože tam jsou právě jeho možnosti velice omezené. Když naopak na kraji šachovnice stojí dáma, věž, střelec, tak to většinou vůbec nevadí. Tady právě ale vidíme situaci, kde ten jezdec stojí opravdu strašně špatně na kraji šachovnice. Je to také proto, že teď ten bílý střelec toho jezdce úplně omezil v pohybu. Takzvaně toho jezdce chytil na kraji šachovnice, jezdec se nemůže pohnout a bílý velice snadno vyhrává tak, že si prostě králem pro toho jezdce dojde. A ten černý, respektive ten černý jezdec s tím nemůže udělat skutečně vůbec nic. To je pozice, která je opravdu naprosto ztracená pro černého. Ještě jednu věc bych zde zdůraznil, co se týče koncovek a role jezdce. A to, že jezdec, což právě může být velký problém v té koncovce, neumí tempovat. On má sice krásný specifický pohyb, přeskakuje figurky, ale nikdy nedokáže udělat tempo. No, nikdy nedokáže udělat trojúhelník nebo něco podobného, aby, jak se říká, přenesl tah na soupeře. To ten jezdec prostě neumí. Proto například v takovéto pozici, kde kdyby černý pěšec nebyl na H3, tak je to prostě jasná remíza teoretická. Bílý tady ale může toho pěšce využít a pěkně zvítězit. Musí ovšem zahrát král F3. Kdyby zahrál král F2, což si ukážeme teď, tak po král H1 už právě bílý nemá jak získat tempo králem, protože krále už nemůže vypustit ven z toho sloupce H, z těch políček H1, H2, ale ten jezdec prostě žádné tempo nikdy neudělá. Třeba po jezdec D4 zahraje černý prostě H2 a buď partie skončí patem, nebo kdyby bílý šel králem, no tak dokonce ještě může i prohrát, protože by černého pěšce pustil do dámy. Když naopak bílý začne tahem král F3, tak po král H1, král F2 už vyhrát dokáže. Musí ten jezdec jít samozřejmě šikovně, a to tak, aby vždycky byl připravený na to dát mat na G3 po H2. Tím pádem v této pozici po H2 je prostě jezdec G3 mat. A bílý toho jezdce potřebuje převést na políčko F1. Protože právě z F1 nejenže pokryl H2 a tím pádem zabránil černému králi jít na H2, ale zároveň nadále kontroluje důležité políčko G3. Černý musí jít H2, nemá jinou možnost, musí zapatovat vlastního krále v rohu šachovnice, po čemž prostě přichází jezdec G3 mat. Abych nebyl samozřejmě jenom skeptický, co se týče role jezdce v koncovce, tak je třeba říct, že pokud se hraje na malém prostoru, je samozřejmě jezdec velice šikovný. Na rozdíl třeba od střelce, který má vždycky k dispozici jenom polovinu šachovnice, jenom tu svou barvu, tak jezdec má sice krátký pohyb, ale dokáže postupně obskákat, když to takto řeknu, všechna políčka na šachovnici.
a pokud se tedy hraje na menším prostoru, je velice šikovný. Pokud se právě ale hraje na celé šachovnici, ta koncovka, pokud jsou tam volní pěšáci, pak ten jezdec je skutečně trošku nešikovný a opravdu daleko častěji platí, že třeba střelec je v koncovce lepší než jezdec, ať už sám nebo třeba za podpory věže. Takže opravdu v té koncovce je potřeba dávat si pozor na to, abych se nedostal do situace, kde ten můj jezdec bude skutečně spíše nešikovný a třeba právě ten jezdec mi nakonec prohraje tu partii. Tolik k dnešnímu povídání o jezdci. O jezdci budeme ovšem pokračovat ještě v dalším díle, kdy si řekneme především o jeho největší zbrani, to znamená o vidličkách, ale také ještě o dalších silných aspektech této krásné a co se týče tahu originální figurky na šachovnici.